Dali, tady je Nakaši a vítejte u dalšího dílu z Nakašiho národů. Dneska začneme zase trochu netradičně. Dneska jsem na oslu. Dojedu sem a něco vám ukážu. Pojď sem. Tak. Nebo takhle. Mám truhlu plnou Nakašitu, která je na oslovi, který stojí na kolejích, ale pozor. Pozor, říkám. Sem. Sem. Teď je ten osel v Minecraftu. Ale pozor. Teď jsme v něm. My jsme na oslovi, který sedí v Minecraftu. A jedeme do kopce. Zajímavé. Ještě jednou. Pojď na koleje. Tak, nasednout. A jedem. Jedem. Jeď. Ty to zvládneš. A on jede. Do kopce. Jak vidíte, nejsou tady žádný ty minecart traily, který by byly napájený redstonem. Jedu prostě po normálních kolejích do obřího netrvota. To bude pro dnešek všechno, mějte se pěkně, čau. Why did the chicken cross the road? 'Cause the chicken was free to come and go. And if a chicken is free, it'll find its way home most nights. I want a free range chicken. I want a free range chicken. I want a free